Dobrý den, v tomto videu si ukážeme metody, díky kterým matematika dokáže pracovat s rychlostí změn funkcí. To je velmi užitečná dovednost, protože nám zpřístupňuje možnost modelovat přírodní zákony. Díky tomu můžeme provádět experimenty na počítači a předpovídat budoucí vývoj studovaných systémů. Jako příklad budeme modelovat ochlazování hrnku s kávou. Rychlost růstu je nejsnazší zavést pro lineární funkce. Stačí uvažovat trojúhelník jako na obrázku s vodorovnou odvěsnou jednotkové délky. Svislá odvěsna v takovém trojúhelníku je mírou rychlosti růstu a nazývá se směrnice. Není to nic neobvyklého, v běžném životě takto definujeme stoupání například u silnice. Jasně vidíme, že nezáleží na konkrétní poloze nakresleného trojúhelníka. Pokud nechceme pracovat s odvěsnou jednotkové délky, můžeme pracovat s trojúhelníkem libovolných rozměrů a směrnici najít podílem svislé a vodorovné vzdálenosti bodů. Pro nelineární funkce je situace komplikovanější. Aby bylo vůbec možné rychlost růstu zavést, musíme pracovat s lineární aproximací, tedy s tečnou ke grafu. Místo směrnice máme derivaci. Aproximace tečnou je však jenom lokální. Podél křivky se tečna naklání a v různých bodech funkce roste různou rychlostí. Zajímejme se o rychlost růstu v bodě vyznačeném na obrázku. Při numerických simulacích bohužel nemáme k dispozici celou křivku jako na obrázku, ale jenom funkční hodnoty v určitých bodech. Ideálně v bodech rovnoměrně rozmístěných podél osy x. Na obrázku to je se vzdáleností bodu trošku přehnané, ale představme si, že rychlost růstu v oranžovém bodě musíme zjistit jenom z teček na grafu. První možností je použít k získání informace o rychlosti růstu nejbližší tečku vpravo. Takto definovaná rychlost růstu se nazývá dopředná diference. Další možností je použít tečku vlevo a zpětnou diferenci, a ještě je možnost použít obě sousední tečky a toto vede na centrální diferenci. Ještě jednou se podívejme na detail. Nejprve tečna, ta přesně zachycuje směr růstu a její směrnici bychom rádi zjistili z teček na grafu. Dopředná diference použije následovníka, zpětná diference použije předchůdce a centrální diference použije oba následovníka i předchůdce. Pro numerickou simulaci musíme geometrickou představu transformovat do přesných vzorců. Funkci si označíme f, bod našeho zájmu x, krok mezi body na grafu h. Sousedé bodu x tedy budou x plus h a x minus h. Dopředná diference používá funkční hodnoty v bodech x a x plus h. Vodorovná vzdálenost bodů na grafu je h a svislá vzdálenost je rozdíl funkčních hodnot. To nám za použití podílu dává vzorec pro dopřednou diferenci. Zpětná diference používá funkční hodnoty v bodech x a x minus h. Vodorovná vzdálenost je opět h a svislá opět rozdíl funkčních hodnot. Tím máme vzorec pro zpětnou diferenci. Centrální diference používá funkční hodnoty v bodech x plus h a x minus h. Vodorovná vzdálenost je 2h a svislá opět rozdíl funkčních hodnot. Máme tedy vzorce pro tři diference a k tomu derivaci. Kterou kdy použít? Při formulaci přírodních zákonů použijeme derivaci, protože takto příroda a svět okolo nás fungují, vnímají okamžitou rychlost změny. Pro simulaci vývoje v čase dopředu použijeme dopřednou diferenci. To si za chviličku ukážeme. Budeme modelovat časový vývoj teploty hrnku s kávou. Na začátku je hrnek horký a z fyziky, z Newtonova zákona tepelné výměny víme, že rychlost poklesu teploty je dána teplotním rozdílem kávy a okolí. Přesněji, obě veličiny jsou úměrné. Pro převedení tohoto přírodního zákona do podoby umožňující numerickou simulaci si označíme potřebné veličiny. Dále si ujasníme vztah mezi rychlostí změny teploty a mezi parametry systému. Tento vztah je nutné matematizovat. Rychlost poklesu teploty je záporně vzatá rychlost růstu a tedy záporně vzatá derivace teploty podle času. Rozdíl teplot zapíšeme snadno prostým odečtením potřebných veličin.
Úměrnost je slovní obrat pro násobení konstantou. Pro pohodlí ještě osamostatníme derivaci převedením znaménka minus na opačnou stranu. Tím dostaneme matematický model uvažovaného děje. Tento model je dále nutné převést do podoby pro numerickou simulaci. Derivaci nahradíme dopřednou diferencí s krokem délky h. V získaném vztahu vyjádříme teplotu v časovém okamžiku t plus h pomocí teploty v časovém okamžiku t pomocí kroku h, pomocí kroku numerické aproximace a pomocí parametrů systému, jako jsou konstanta úměrnosti k a teplota okolí t0. Výsledkem je vzorec, který udává, jak se teplota v čase t dá použít pro nalezení teploty v čase t plus h. V matematice se tento postup nazývá Eulerova metoda a je to základní metoda řešení diferenciálních rovnic. Ačkoliv se v praxi v reálných inženýrských aplikacích používají vyspělejší metody, za chvíli uvidíme, že i jednoduchá Eulerova metoda je pro numerickou simulaci použitelná. Máme tedy matematický model ochlazování ve formě rovnice s derivací. Dále máme numerické schéma pro simulaci. Toto schéma je snadné implementovat v libovolném programu na numerické výpočty nebo i v tabulkovém procesoru. V pseudokódu na obrazovce vidíme, že nejprve je nutné nastavit hodnoty parametrů a počáteční stav. Volba kroku H je v naší moci, souvisí s přesností simulace a s délkou výpočtu. Začátečníci ji mohou volit nějak rozumně a vyzkoušet, jestli změna kroku má vliv na chování simulace. Po nastavení parametrů v cyklu vypočítáme změnu teploty, posuneme čas, opravíme teplotu a uložíme data. Výpočetní výkon stačí malý a není problém nechat cyklus proběhnout, kolikrát je potřeba. Konec cyklu plánujeme nejčastěji při dosažení cílové hodnoty teploty nebo času. Například pokud nám káva chutná nejvíce při 50 stupních, bude toto hodnota pro zastavení výpočtu. Vizualizaci je možné provést dle potřeby, například grafem teploty jako funkce času, výpisem hodnot nebo jednodušeji zelenou barvou ikony hrníčku, signalizující zelenou ke konzumaci. Naše simulace byla provedena pro čas od 0 do 10 a proto je možné pokračovat ve vizualizaci. S využitím hrubé výpočetní síly není těžké nasimulovat průběh pro celou řadu výchozích teplot a máme tak chování kávy v hrníčku při různých výchozích teplotách. Rovnice funguje dokonce i pro teploty menší než je teplota T0 a umožňuje simulovat postupné ohřívání ledové kávy. Ve videu jsme si ukázali, jak měříme rychlost změny funkcí, jak tuto rychlost můžeme využít při matematické formulaci přírodního děje, jak tuto matematickou formulaci můžeme upravit do formy vhodné pro numerické simulace a jak se takové numerické simulace dají realizovat.